Takže jmenuji mi to zvíře a vítejte u další Armor Challenge. Minulý video se vám strašně líbilo, chci vám všem poděkovat za neskutečný ohlasy, za všechno. Já jsem zapomněl, jsi tady ty, co? Dávejte lajky. Ten kluk má pravdu. Každopádně chci vám strašně moc poděkovat za neskutečný hype u minulého videa. Moc si toho cením, moc si toho vážím. Jsem rád, že jste tady. Minulý video přineslo i spoustu nových lidí na kanálu. A pokud jste tady i vy noví, nebo mě znáte jenom z minulého videa, tak věřím, že se vám budou líbit i moje starší videa nebo i jiný videa, které jsou na mém kanále. Můžete se podívat, budu za to strašně rád. A pokud byste klikli na zvoneček, byl bych ještě víc rád, protože věřím, že se vám moje tvorba může i líbit. Není nejhorší, musím uznat. Na to tady máme. Na to tady máme jiný experty. Každopádně, vylajkovali jste si další Armor Challenge. Dneska tady máme Glass Armor versus Bedrock Armor. Ej, guys. Lajky dávejte. Guys, nevím, jak moc ta challenge bude vyrovnaná, každopádně všechno je to zase o náhodě, stejně tak jako minulý video. Psali jste mi tam spoustu nových armorů, který máme vyzkoušet. Mám všechny zapsaný, mám je napsaný a uvidíme, jaký armor bude dál. Já jsem si ho nezaplatil, aby tohle říkal, to on říká rando. Jinak princip je úplně stejný, jako bylo v minulém videu. Máme tady armor, meč, luk, potion a jedno vajíčko nějakého monstra. Jinak dneska budu losovat asi první laser já. Jinak máme tady furt tu speciální čestku. OK guys, takže... Co děláš, laser? Já točím. Takže Dejzre, losuj první, okay. Co si přeješ ty, Dejzre, abys dostal? Já si přeju bedrock, hej, rozhodně chci bedrock. Já si sám přeju stíhačku. Musím tě zklamat, Dejzre, dneska tady stíhačka nebude. Ale můžem to dát jako novej armor. Losuju, jo? 3, 2, 1. Oh! Ne, zase budu mít to špatné. Nemám, budu mít lepší meč, takže je to hazard. Ale ono, jestli jsi všimnul, ono to má i nějaký ty efekty navíc. Má to efekty navíc, uvidíš, jaký to má efekt, já vím, jaký to má efekt. Nevím, co má bedrock, jaký efekt, ale vím, co má glass efekt. Každopádně líbí se mi, jak to máš krásně na zádech. Je to takže fakt. Ale... Dejzre, ale ten armor patří na tebe, a ne, že si ho dáš na záda. Jakože jen tak tam, jenom ti to je taková rada, jo, do života. Losuj meč, jo. Máme obsidianový sword. Takže můžu? Pojď. 3, 2, 1, teď. Yeah. Kam, ale tak to je tak nefér tohle. No, tak hele, minulý video jsi měl štěstí ty. Dneska já, no, tak co se dá dělat. Ukaž mi teda. Ale jsem měl dřív rozbitý brnění než ty, to bylo jenom lucky. To taky změníme. Každý fight tak bude mít stejný brnění, stejný věci. A tak, můj meč má 8 attack damage a ten tvůj má 5 attack damage. No, nevím jako, no, tak Dejzre, nevím, ale furt můžeš vyhrát, protože já jsem furt ten noob tady, uvidíme. Každopádně losuju luk, bum, mám superstar bow, co máš ty, Dejzre? Obsidian bow. Můj luk má arrow damage 2,5 a ten tvůj má 0,5. Dejzre. Kam dneska, já ti nezávidím, ani trošku. Mám dostane to strečko a to vidím, jaký dostane. No, máme tady dva poušny, strange a regeneration. Dejzře? No. Mám regeneration, sakra. Aspoň že tak. Na jak dlouho máš ty ten regeneration? Na 1,30. Aspoň že tak, takže vajíčko vybírají. Tak já vyberu, bacha, připrav se meč, protože to na nás zautočí. Šikovnej. Takže Dejzře, ty to radši nelosuj a máš skeletony. Já mám 6 creeperů. Takže jo, Dejzře, jinak. Tady si můžeš vzít bloky, jelikož máš glass armor, tak si vem sklo. Já si tady vezmu zbytek svého armoru. Myslím si, že by bylo lepší mít aspoň 2 staky těch šípů. Myslíš? O můj bože! Tak to ne. Hej, Dejzře. Co ti to přidává za efekt? Seš mrtvej. Co já jsem poslal? Co ti to přidává za efekt? Hoďte to na chvilku, ať ti hodí. Přidalo mi to 30 srdíček. Tak to... Ty vole, to si to strany. To vymýšlel ty armory, ne. Mimochodem, ten armor byl napsaný od diváka, takže... Díky. Mám tě moc rád. Ne, fakt reálně, mám tě moc rád. Na tady to video. Tak ti radím. Nejbližší budova v tým městě a skoč.
Ubrali jsme Gold Apple, protože jste si stěžovali, že ten fight byl vlastně jenom o Gold Apple, ten druhý, který byl minulý videu, což je částečně pravda, protože tam Lizard furt jenom žral jablka, já jsem do něj hitoval jak idiot. Kámo, necháme asi Stack Arrow, Fishing Crot, jídlo a Flight and Steel. No ne, ne! Ne! Vidíš můj nick? Nevidím tvůj nick, ale vidím částečně to sklo. Lizard, kdybys dal X-ko, zkus si dát X-ko. Tak tě sotva vidím, no dobře, vidím tě, ale jako, kdyby ses lehnul, kámo, jak se dá lehnout? Okej. Okay. Kámo, tak prostě normálně bejt tma, tak počkej, já tě možná ani nevidím. Koukej na mě. Ty tě ležíš. Já vidím se na šikmo, tak. Já... ležíš normálně. Máme teda zase tu super čestku, to už jsem zmiňoval. A na každý fight stejný věci, stejný bloky, všechno stejný. Jo, jo. Já jenom mohu se tě na něco zeptat. Povídej, povídej. Proč pak jsi vzal, dal jsem prut? Ty umíš PvPčko s prutem? Ne, ale aby to vypadalo, že umím PvPčko s prutem. Nepřitahuj si mě k sobě. To je prd. Víš, kolik mám dohromady armoru? Kolik? Dva. Děláš si ze mě srandu. Já mám pustím brnění dva armory. O můj bože. Ach jo. Tohle... Ne! Co děláš? No guys, jako musím uznat, že je to asi jeden z nejlepších armorů v této hře, hádám, v této mini hře. Jako... Já hádám, že to je jeden z nejhorších armorů v této hře. Jako... Počkej, já jsem řekl mini hra? Modu. No, takže, okej, okay. Kde seš, Dejzře? Jo, tady. Tak jo, Dejzře, jdeme na to, Dejzřeji. Jdeme na to, to stojí za to. No, tak jdeme na to! Tak tři, dva, jedna. Jedna. Au! Au! No. Tak hituj. Je, oni jdou po mně! Hej kluci, proč jdete po mně? Jděte po Dejzře! Jděte po mně! Teda, nechoďte po mně! Ahoj Dejzře. Ahoj Dejzře. Ne! Malinko jsem ti zničil. Malinko jsem ti to tam zničil, Dejzře. Dejzři! Víš ty okay, co? Okay. Máš moje povolení jít nahoru pro ten meč, bez toho, aniž bych ti něco udělal. Tak. Jo, je to tvoje. Teď? Teď hned. After happen to me. Vem si ten meč. Já tam mám lepší, počkej, tam dám ten můj skleněný. No dobře, tak jo, zkus ho na mě použít, skválně. Okej, dobrý. Je to prča, jo? Tak jdeme na to. No, zase taková ne, tam. Ale jako jo, dejme tomu, že ať z toho máš aspoň nějakou radost. Mám takový pocit, že ten regeneration potion na ně nepoužiju. No tak, to nesmí. Jako nevím, jo, já ho asi potřebovat ani nebudu. Ti to ubralo, hápek. No, tři srdíčka. Z 30. Já mám jenom 10. Ty máš 30. Hele, víš ty co? Tady máme stejně. Ne, nechci to, fakt si to nech. Fakt si to mám nechat. Aha. Tak jo. Mám lepší meč a mám water bucket, okej? Okej, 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 promiň, já tě nechám bejt, dobrý. To bylo moc výhodně. Nech mě bejt! Takže okay. To odstartuj, já budu rovnou želat hnedka a bloko. Okej, okay, tak jdeme na to. 3, 2, 1, pojď! Je, yeah, to jsem nechtěl! A deset. Já to netrefil. To si ze mě děláš srandu, Dejzře. Ježiši. Kamo, ty mě ubíral si jak sviněj, přestože jsi na to. Fakt. Já jsem, jo, tak jako má to 8 attack damage, tak jako nevím, no, ale hele, dáme ještě jeden fight, zkusíme takový pokus, že si sundám boty. Každopádně fight jsem vyhrál, jo, jako myslím, že to, no to už jste si mohli tipnout dávno, jako co. Jo, a máme vás rádi a chceme být spolu kamarádi. Hele, prvně si podáme ruku až vyletíme hodně. Ježa, spadnul. Protože to dějí stále bojeři. Já spadnul. A jo, podáme si neubralo ruku. Ubralo mi to půlku srdíčka v Gold Apple. Tak to je super, to no. Je jako... Tři, dva, jedna. Já tě chci... Furtě dáváš, jo? Jo. Pojď, Lejzra. To si děláš srandu? Ty jsi mi neubral nic skoro. Kolik máš? Oh!
Dobře, dobře já. To jsem nečekal. Pojďme si to change room, pojď zkusit toto, pojď, já zkusím to tvoje brnění. Strašně zvědavé. Okay. Oh shit, jako máš ho docela zničený, no. Ale fakt je malinko. Yeah. Jej, jak se to zděláš, brde. Jo, dej zde, můžem? Zkusíme to ještě. U mě stačí jedno Gordon, proti tobě už tak ano. Počkej, se mnou do healy. A jak jdeme, tak tři. Dva. Jedna. Na. Teď. Prostě jakože já můžu jít a hop, hop, jo, hop, hop, ne, hop, hop, au, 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 to bolí, au, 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 hop, nic tě au, to si děláš srandu, hop, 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 nic se neubírá, nahazím tě zabil mě můj vlastní creeper, nahazím tě tady skeletony, aby tě zabili, to si ze mě děláš srandu, už víš, jak tam se cítí, jo, chápu tě, úplně naprosto, přijdu, hop, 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 ne, nechte mě být. Oh, každopádně guys, to je všechno, co vydám. Pokud se vám video líbilo, dej zře. Každopádně OK, to je všechno, co vydám. Pokud se vám video líbilo, nezapomeňte dát palec nahoru, komentujte, subscribe můj kanál, můžete spodně dát dej zřu kanál. Pokud to dáte nějakou další hranici lajků, tak natočíme určitě další armor. Každopádně já vím, že to nebylo vyrovnaný, ale aspoň jste zjistil, který je nejslabší a který je nejsilnější armor v této hře. V tomto modu. Já se to furt pletu. Každopádně nezapomeňte dát zvoneček na mém kanále, nezapomeňte se podívat na dej zřu kanál, který je v popisu, mějte se a ahoj. Zdravím děti.